Takže teď už mezi námi vítám rektorku Mendelovy univerzity v Brně, paní Danuši Nerudovou. Dobrý den, paní rektorko. Tak, měli bychom se slyšet. Dobrý den. Dobrý den, moc vás zdravím. Zdravíme vás opravdu s Honzou do Brna. Do Brna mě nezdravíte, zdravíte mě na Vysočinu, rok kvůli dětem, které mám doma, tak bydlíme a já dojíždím do Brna, ale dneska jsem na Vysočině. My jsme moc rádi, že jste tady s námi. Já jenom připomínám, že kromě toho, že jste rektorkou Mendelovy univerzity v Brně, tak je Danuše Nerudová také předsedkyní komisi pro spravedlivé důchody. Jako předsedkyně této komise a samozřejmě také jako vědkyně se věnuje otázkám rovného postavení mužů a žen, dlouhodobě udržitelnému důchodovému systému a jeho financování. A v loňském roce v dubnu společně s dalšími kolegy ekonomy a kolegyněmi založila občanskou iniciativu Koronerv 20. Takže paní rektorko, teď je mikrofon váš. Tak já děkuji za slovo. Já jsem velmi dlouho přemýšlela, co inspirativního bych mohla ženám, které dnes poslouchají, sdělit. A protože mám tu čest být první rektorkou ženou ve stoleté historii univerzity, která je hodně maskulinní, protože máme na univerzitě obory, jako je lesnictví a zemědělství, které se vyznačují tím, že tam skutečně pracuje vysoké procento mužů. A vzhledem k tomu, že mě poslouchají třeba i manažerky z biznisu, tak jsem si řekla, že budu vlastně hovořit o tom, jakým způsobem já přistupuji k genderové otázce na univerzitě a jakým způsobem si snažím vytvářet rovné příležitosti, tak právě, aby se nám nestávalo to, že se nám na vysokých funkcích nebude dostávat žen, že nebudou mít odvahu tyto funkce zastávat, anebo že bude právě docházet k tomu, tomu, co je vlastně názvem této konference a to je ten Equal Pay Day. Já musím říct, že otázka genderu na univerzitách donedávna v podstatě nebyla řešena. Nikdo si ten problém neuvědomoval a určitě celá řada z vás zná výzkumy, které vznikají na půdě Akademie věd, které ukazují, že byť přístup samozřejmě ke vzdělání je rovný pro muže a pro ženy, tak po absolvování třeba navazujícího stupně studia, tak je nás stejný počet, dokonce ženy převažují. Čím jdete ale po těch stupincích výš, jako je doktorské studium, nebo jako je docentura, nebo profesura, tak ta křivka začíná klesat velmi strmně. A na těch nejvyšších stupních je to zastoupení žen poměrně nízké. A já, když jsem se začala zamýšlet nad tím, čím to může být způsobeno, tak jsem vlastně přišla na to, že byť my vlastně explicitně nikoho v rámci nastavených systémů nediskriminujeme, my máme systém takový, že máme rovné samozřejmě, rovné nástroje pro všechny, tak ale že tady ta explicitní nediskriminace v sobě může vlastně skrývat implicitně diskriminaci a to kvůli tomu, že ženy vlastně žijí v jiných nebo v odlišných socioekonomických vztazích, než ve kterých žijí muži. A to si myslím, že je třeba kámen úrazu v té schopnosti nahlížet na ty podmínky těch žen. Takže já jsem se na univerzitě vlastně snažila dívat na ta opatření, která máme, touto perspektivou. No a vlastně jsme zjistili, že v celé řadě věcí jsou ty ženy handicapovány a že ty podmínky musíme narovnat, že musíme vytvořit rovné příležitosti. A mnohdy, a teď to prosím zdůraznuju, mnohdy se to netýkalo jenom žen, ale týkalo se to vlastně rodičů, bez rozdílu, protože musím říct, že jsem velmi šťastná, že aspoň na univerzitách roste procento mužů, kteří si buď šérují rodičovskou dovolenou, nebo alespoň na část toho času jdou na rodičovskou dovolenou. Takže vlastně jsme začali nastavovat ten systém tak, aby bral v potaz, že v životě člověka existuje určitá část, kdy z hlediska toho výkonu pro tu organizaci není tak výkonný.
Ale mnoho z těch lidí jsou prostě šikovní a pokud se ten systém nastaví tak, že ten systém je dokáže motivovat, aby pracovali třeba i během tohoto času, tak potom z toho vychází lidé, kteří mají obrovský výkon, ale ještě jsou šťastní. Jedna z těch věcí je například to, že poté, co jsme zavedli měřítko výkonu do odměňování pracovníků, tak jsme si vlastně uvědomili, že ženy tímto způsobem mohou být nějak handicapovány, protože když bereme třeba historicky nějakou dobu, tak oni v té době mohli třeba část té doby být na rodičovské nebo mateřské dovolené. Takže i vlastně tohleto jsme zahrnuli do toho systému hodnocení, tak aby ty ženy vlastně nebyly demotivovány tím, že prostě když půjdou na mateřskou nebo na rodičovskou dovolenou, tak vlastně ztratí ten výkon a nikdy nemohou ty muže dohnat. Já třeba i jakoby rektorka univerzity a zejména tedy musím říct, že ten COVID v tomto ohledu nám vyšel velmi vstříc, protože myslím si, že vnímání home officeu se velmi výrazně změnilo. Už to není považováno za nějakou okrajovou formu zaměstnávání. Ba naopak si myslím, že celá řada zaměstnavatelů pochopila, že pracovník na home officeu může být daleko výkonnější, než když sedí v kanceláři. A řekla bych, že tato perspektiva, zejména ve vysokém školství, byla skutečně hodně konzervativní v tom, že my jsme pořád měřili to, jak je člověk dlouho na pracovišti a neměřili jsme ty výkony. A já od začátku celé své kariéry vědce, kdy mám nějaký tým, tak jsem vždycky dbala na to, že mi bylo v podstatě jedno, zda ty výsledky vznikají v práci nebo nevznikají doma, ale zajímaly mě ty výsledky. COVID nám v tomto velmi pomohl, že si myslím, že se podařilo velmi výrazně změnit náhled. Už nikdo si myslím, že dnes nepočítá to, kolik žena strávila hodin v kanceláři, ale že už se každý dívá na ten výkon a je úplně jedno, kde ty výkony vznikají. Musím říct, že a nechci, aby to vyznělo, jakože bych se snad chlubila, ale že jsem velmi ráda, že tady ten genderový pohled na ta zjevně nediskriminující opatření, které ale mohou vnitřně někoho diskriminovat, způsobil to, že jsme jako první univerzita v České republice před 2 lety obdrželi takzvaný HR Award, což je vlastně certifikát z oblasti řízení lidských zdrojů, který říká, že na univerzitě máme nastaven systém rovných příležitostí a to nejenom ve vztahu k genderu, ale ve vztahu například i k zahraničním pracovníkům, protože univerzity jsou samozřejmě velmi multikulturní prostředí, takže my nejenom, že tedy musíme ty rovné příležitosti řešit ve vztahu k genderu, ale i ve vztahu k zahraničním pracovníkům. Také jsme první univerzita, která se vlastně začala zajímat o ten gender pay gap a spolupracujeme s Ministerstvem práce a sociálních věcí. Toto ministerstvo má vyvinuto takový nástroj, který se jmenuje LOGIP a pomocí něho vlastně lze provést audit organizace, zda ta organizace diskriminuje někoho platově nebo zda má vlastně nastaveny rovné podmínky. A já jsem velmi ráda, že poté, co jsme provedli tady ten audit platový na jedné z fakult, tak jsme zjistili, že skutečně tento problém na univerzitě nemáme. Takže jsme si to teď pilotně ověřili na jedné fakultě a vlastně budeme pokračovat dál na dalších fakultách a uvidíme, jak jsou na tom další fakulty. Určitě všechny, které posloucháte, tak víte, že ten problém gender pay gapu je velký, ale největší, skoro největší je v České republice z Evropské unie. Bavíme se asi zhruba o 16% té platové diskriminace. A já vždycky hovořím o tom, že u nás skutečně to téma genderu nebo genderové diskriminace je velké tabu a dávám jako příklad některé historky právě z Komise pro spravedlivé důchody, když jsme řešili
spravedlivé důchody žen a mužů. A jenom pro vaše uvědomění si, jak ten gender pay gap je u nás obrovský a jak se tvůrci veřejných politik vlastně nedokážou na ten systém podívat genderovou perspektivou a díky tomu nám vlastně generuje tady tyto nerovnosti, tak je to, že vlastně my máme 16% tu platovou nerovnost. A máme jeden z nejvíc rovnostářských důchodových systémů na světě, v Evropě. A přesto všechno, že když tu platovou nerovnost přechroupáme přes tady ten poměrně rovnostářský důchodový systém, tak nám z toho pořád vypadávají důchody, kde je rozdíl v průměru mezi důchodem ženy a muže 2 500 korun. Takže to byl jeden z velkých, to bylo jedno z velkých témat, které jsme řešili, ale nebylo to zaměřeno primárně na ženy, ale bylo to zaměřeno obecně na pečující osoby, protože tou pečující osobou o dítě nemusí být jenom žena, ale může být i muž. Takže jsme se snažili v podstatě vytvořit nějaký spravedlivější systém započítávání té neprodukční doby kariéry, kdy ta osoba pečuje o děti do toho systému výpočtu toho důchodu. A tady teď přidám tu usměvnou historku z natáčení, která vlastně ukazuje ten strašný stereotyp, jehož prostřednictvím se v podstatě díváme na tu genderovou otázku. A to je to, že my jsme součástí jako řešení navrhovali to, že by byl společný vyměřovací základ pro ten důchod. Že by se prostě sečetly příjmy muže a ženy žijící ve společné domácnosti, partnerů nebo manželů a z toho se odvíjel důchodový nárok. Musím říct, že jsem vůbec netušila, na jak horkou půdu vstoupím a jaká diskuze se v té komisi rozvine. A musím říct, že mě velmi překvapovaly názory od poměrně mladých lidí, kdy jeden z názorů byl třeba ten, že bohatí muži se přestanou ženit, protože by v důchodu museli sdílet ten svůj příjem, který za tu svou produkční kariéru získali se svou manželkou. A musím říct, že mě nesmírně šokovalo, že to byl názor mužů, nikoliv žen, to byl názor mužů. A ještě jeden takový usměvný názor, který mě docela pobavil, byl, že ten názor byl tedy od kolegů podstatně starších než já, velmi samozřejmě konzervativních, kteří říkali, že toto by bylo strašně diskriminující vůči mužům. A já jsem byla strašně překvapená a pořád jsem nechápala, v čem by ta diskriminace těch mužů měla spočívat. No a bylo mi řečeno, že by to bylo diskriminující v tom, že kdyby se ten muž za svůj život 3x rozvedl, tak by tu svou životní úroveň musel sdílet s 3 ženami. Vlastně ten nárok by se dělil mezi 3 ženy. Takže to jenom na dokreslení toho náhledu, který i mě, která jako ženská rektorka obklopená muži, tak jsem si myslela, že už vím všechny ty věci, které mě mohou potkat. Tak z těchto dvou poznámek se přiznám, že jsem byla velmi překvapená a přesně to odhaluje tu situaci, že my se tou genderovou perspektivou prostě dívat neumíme. Já udělám tady ještě odbočku na tu genderovou perspektivu a ráda bych tady udělala takovou trošku osvětu ve vztahu právě k tvorbě těch veřejných politik, že tam jako velmi stát kulhá v té genderové perspektivě. A udělám to na příkladu daňového systému a na příkladu slevy na nepracující manželku. Určitě víte, že když žena jde na mateřskou a nepobírá příjem, který je vyšší než x tisíc, tak ten partner nebo manžel má možnost si od své daňové povinnosti odečíst nějakou slevu. Což je fajn, když se na to nedíváte genderovou perspektivou a berete v úvahu vlastně celkový budget domácnosti, protože si říkáte, je to perfektní, ta domácnost ušetří. Ale teď si představte situaci, kdy ten muž vydělává tolik, že platí tu solidární daň, teď co je těch 23%, a ta žena je na té mateřské. A ta sleva je tedy třeba to,
co výrazně skutečně má finanční efekt, protože tu slevu si od té daně odečte celou. No a samozřejmě, co to způsobuje? No způsobuje to, že ten muž říká té ženě, zůstaň co nejdýl doma, protože nám se to prostě finančně vyplatí, aby ty jsi zůstala doma, protože ten finanční dopad na tu rodinu je pozitivní. A vlastně už se vůbec nebere v potaz to, že v dnešní době vypadnout z trhu práce v některých oborech na rok nebo na dva je prostě strašně dlouhá doba. A ta žena potom po návratu čelí tomu, že musí podstupovat rekvalifikaci. V některých oborech je prostě úplně out. Ve vědě a ve výzkumu dneska, když zůstanete doma rok, tak jste out. A vůbec se vlastně neberou v úvahu tady ty celospolečenské náklady. To, že vlastně to vytváří bariéru pro vstup na trh práce. Podobně se chová například ten dolní práh platby odvodů na sociální zabezpečení. Ten je v naší společnosti nastaven tak nízko, že ta žena na té mateřské je doba, kdy se jí prostě nevyplatí jít do práce, protože překročí 10 tisíc na dohodu o pracovní činnosti nebo DPP. A najednou stojí před tím, že vlastně z toho příjmu jí zbyde velmi málo, protože ještě musí platit od... Vlastně v té veřejné politice ten stát vůbec nemotivuje ženy, aby nebyly ty, které chtějí, protože jsou samozřejmě ženy, které třeba chtějí být 3 roky na rodičovské dovolené, ale ženy, které nechtějí a chtějí se velmi brzo vrátit zpátky do pracovního procesu, tak těmto ženám vlastně třeba ten stát nevytváří prostor a nemotivuje se je vrátit jenom kvůli tomu, že nejsme schopni se na ty veřejné politiky dívat genderovou perspektivou. Tak to byla odbočka, kterou jsem chtěla udělat. Pak jsem ještě chtěla hovořit o tom, že velmi málo ve veřejném prostoru zaznívá to, že vlastně genderová rovnost a rovné příležitosti jsou podmínkou trvale udržitelného rozvoje. A že pokud tady po covidu hovoříme o nějaké udržitelnosti a že bychom měli do veřejných politik jakoby promítat fenomén udržitelnosti a těch udržitelností je několik druhů, je environmentální, je ekonomická, ale je i sociální, tak bych jenom chtěla udělat odkaz na to, abychom si uvědomili, že prostě genderová rovnost a rovné příležitosti jsou jednou z nezbytných podmínek toho trvale udržitelného rozvoje. A ještě poslední slovo před dotazy. Mně se na takovýchto přednáškách většinou ženy ptají, co mohou udělat pro to, aby to změnili. Já jsem velmi ráda, že v tom předchozím příspěvku zazněla jedna část, která si myslím, že je strašně důležitá. A myslím si, že polovinu problémů, které pramení z toho, že na vysokých funkcích nemáme dostatek žen, že ve veřejném prostoru není dostatek žen, takže polovinu těch problémů si přiděláváme sami. Mám na mysli to, že jakákoliv žena, která se dostane do vyšší pozice, tak by se primárně měla snažit vytvářet podmínky pro ostatní. Měla by k tomu přistupovat s perspektivou toho, že ano, ona byla tedy ta statečná, která prošla i tím systémem, který teda byl velmi těžký, musela hodně bojovat, aby se někam dostala, ale to neznamená, že si v té funkci řekne, tak a teď ať se snaží i všichni ostatní. Primárně ženy na těchto pozicích by neměly zavírat dveře, to bylo to konstatování, že bychom měli otvírat dveře, o čemž hovořila paní velvyslankyně. A myslím si, bavíme se tady o, ono se tomu i odborně říká, efekt včelí královny. Když žena se dostane do vysoké funkce, obklopena jako jediná žena velkým počtem mužů, se najednou zakuklí do toho svého úlu a cítí se jako včelí královna a užívá si tu pozornost. A to by se nám nemělo stávat. Ty, které se na tyto funkce dostaneme, tak bychom primárně z titulu své funkce měli o těchto tématech hovořit. Měli bychom hovořit o tom, že byť jsme se na tuto funkci dostali, tak to bylo nesmírně těžké a že máme motivaci narovnat ty podmínky a vytvořit ty příležitosti rovné tak, aby to ty ženy, které jdou za námi, tak složité neměly. A druhou součástí toho, o čem já vždy hovořím, je, že každá z nás jsme kouskem skládačky a to, co každá z nás dělá, je nesmírně důležité, protože ta skládačka, to pucle,
dává ten obrázek, akorát když všechny ty dílky do té skládačky správně zapadají. A s tím souvisí to, že každá z nás musíme být inspirací pro ostatní. Každá z nás, které se dostali na vysoké funkce, tak si myslím, že krom toho, že bychom měli mentorovat mladší kolegyně, takže bychom se měli snažit být inspirací pro ostatní a předávat ty zkušenosti dál, protože to je to nejmenší úsilí, co můžete dělat, protože všechny ty ostatní dámy, které vy budete inspirovat, tak všechny ty ostatní dámy se budou snažit být a chovat podobně a budou inspirovat i ty další a ostatní. Takže tady ten přístup inspirativní z vrchu nakonec dopadne i na tu poslední ženu, která má pocit, že je méně cenná a najednou zjistí, že ona méně cenná není, ale že může být inspirací pro ostatní. A myslím si, že toto je naprosto minimální úsilí, které každá z nás může vyvinout a bude mít obrovský efekt na celou naši společnost a na to, zda ty ženy se na ty vyšší funkce budou dostávat nebo budou ve veřejném prostoru. A ještě poslední věta, která možná se někomu nebude líbit a při vědomí všech těch věcí, které jsem řekla, tak nejsem zastánce kvót. Myslím si, že kvóty deformují to prostředí. Myslím si, že to je na nás, na ženách. Součástí té změny musí být i muži a já jsem velmi ráda, že ve veřejném prostoru už dnes je velký počet mužů, kteří si toto uvědomují a kteří vytváří ty podmínky pro ty ženy. A jenom na nás, jestli ty podmínky využijeme. Takže pokud každá z nás, já jsem se koukala, kolik je tady účastnic, pokud každá z nás této možnosti inspirovat a předávat zkušenosti a mentorovat mladší kolegyně využije, tak se domnívám, že poměrně rychle můžeme dosáhnout změny bez toho, aniž bychom museli přijímat to, že budou někde nějaké kvóty a úspěchy těch, kteří by ty funkce bez těch kvót dosáhli, by byly snižovány a relativizovány a byl by zcela jistě v našem veřejném prostoru narativ, že na těch funkcích jsou, protože jsou ženy a nikoliv proto, že skutečně mají takové kvality, že ty funkce mají zastávat. Tak děkuju za pozornost. Paní rektorko, my moc děkujeme, tleskáme, my takhle virtuálně tleskáme. Už tady nám běží spousta komentářů a otázek na vás v chatu. Já možná jenom velmi rychle, říká Lenka Kousková, pokud dáte ženě prostor pracovat, je výkonnější a efektivnější, potvrzuje to, co říkáte. Irena Chalmovská, perfektní přístup, je skvělé toto slyšet z prostředí školství. Takže my s Honzou připomínáme, že... Určitě připomínáme všem, kteří jsou připojeni. Pokládejte otázky, na ně se určitě dostane, takže buďte odvážné a položte otázku. A já možná zkusím teď, už máme první, Ingrid Šurová se hlásí s otázkou. Já už Ingrid vidím, takže ano. Myslíte, Ingrid, že byste mohla položit otázku? Dobrý den, děkuji. Já se jmenuji Ingrid Šurová a těšila jsem se na vystoupení paní rektorky. A protože jsem si i načetla nějaké její články a rozhovory s ní, zajímá mě, zda to, co ona dělá na univerzitě v Brně, zda se o to zajímají kolegové z jiných univerzit, kolegové, kolegyně z jiných univerzit, zdá v podstatě o takovouhle, dá se říct, best practices se zajímají a chtěli by třeba tohle nastavit i u nich na univerzitách. Doslova musím říct, že vlastně Praha volá do Brna, my to chceme taky. Dobře, děkuju. Samozřejmě, že některé ty nástroje, o nich hovořím, například HR Award, který jsme získali, byli jsme první, což vzbudilo obrovský rozruch v kruhu pánů rektorů, protože nebývá zvykem, aby Univerzita z Brna byla první v takto prestižní záležitosti, tak myslím, že třeba ten HR Award byl jako obrovská inspirace. Dokonce jsme pořádali nějaký kulatý stůl, kde vlastně ostatní univerzity se nás ptali, jak jsme toho dosáhli, co jsme udělali, že jsme ten HR Award získali. Takže ano, nějaký přenos tady těchto věcí
funguje, ale musím samozřejmě říct, že to vždycky závisí na otevřenosti toho vedení a schopnosti vnímat nové věci a na empatii a vnímání toho genderového problému. Tohle není jen problém univerzit, tohle je problém i akademie věd, tohle je problém výzkumných pracovišť, že když se podíváte, tak bojují s tím, že ti vedoucí výzkumníci velmi často prostě nejsou ženy. Tady třeba musím říct, že se kolegové z těch výzkumných pracovišť na nás obraceli právě a ptali se, jakým způsobem k tomu přistupuje. My jsme třeba zřídili, protože já si myslím, že v té vědě je to hodně specifické, musíte mít mezinárodní kontakt a když máte malé děti, tak je fakt velmi těžké jakoby cestovat nebo jet někam jako research fellow. Takže my jsme vlastně na HR vyčlenili i pracovnici, která se vlastně zabývá tím, že v případě, že ten rodič, ať už je to žena nebo muž, když mají malé děti, chce někam vyjet, tak diskutují vlastně to a snaží se jí pomoct zajistit hlídání v místě nebo školku v místě a tak dále. Takže snažíme se poskytovat tady tento servis. Naučili jsme se to od úspěšných výzkumnic žen, se kterými jsme pořádali vlastně kulatý stůl a ptali jsme se jich, jaké měly překážky, když chtěli získat zahraniční zkušenost. A na základě tady těchto rozhovorů o tom, jaké měly překážky, když chtěli získat zahraniční zkušenost, tak jsme se pokusili tomu víc vstříct v tom našem řízení lidských zdrojů. Děkuji vám. Děkujeme. No děkujeme, Ingrid. A paní rektorko, máme tady takovou krásnou otázku, vy jste mluvila o té inspiraci. A ptá se jedna z dam, čím tedy začít, jakým krokem začít, když chci být tím, kdo inspiruje? Já si myslím, že prvním krokem je ztratit strach tady o těchto tématech veřejně mluvit. Ono to není úplně jednoduché. Tady paní Ingrid mluvila o rozhovorech na toto téma. Nedovedete si představit, jaké reakce kdykoliv začnu na toto téma mluvit ve veřejném prostoru dostávám. Vyžaduje to občas trochu osobní statečnosti, nebrat si to osobně a trpělivě vysvětlovat. Takže já si osobně myslím, že je potřeba, aby ženy, když se dostanou do nějakých funkcí, tak aby ten narrativ v tom prostoru nebyl, no, my jsme prostě nikdy nepotřebovali pomoc, ten problém neexistuje a tak dále. Je potřeba skutečně hovořit o tom, že ten problém prostě existuje, protože kdyby ten problém neexistoval, tak těch žen máme v tom veřejném prostoru na těch vyšších funkcích víc. Ten problém zjevně existuje. Je potřeba o něm nahlas hovořit a mít připravený odpovědi na komentáře typu vy jste se tam dostala, protože jste si asi nahlas celou kariéru stěžovala, tak od vás chtěli mít pokoj a tak dále. Tak to prostě není. A teď vidím tady ty úsměvné kroucení hlavou. Ano, ano, říkám e-maily, které mi chodí kdykoliv na to téma a promluvím. Takže myslím si, že důležité je na to téma mluvit, pak budete inspirací, protože budete najednou říkat to, co si ostatní v duchu myslí, jen nemají třeba tu odvahu to říct nahlas, protože čelí poznámkám kolegů, že prostě radši víc pracují, že prostě je to v tom, že málo pracují a tak dále. Velmi často je to v jiné věci než v tom, že málo ty ženy pracují. Prostě nemají vytvořené podmínky. A ještě jedna věc. Inspirací můžete být, když se nenecháte natlačit do žádného společenského stereotypu. U nás je jich celá řada a jeden z nich je, že žena prostě musí být velmi úspěšná v práci, musí být vždycky perfektně upravená, musí být skvělá matka a musí být všechno ostatní, vozit děti na kroužky a nevím co, doma vařit, uklízet. Vůbec to tak není. Je to jenom na vás, co si rozhodnete, že budete dělat. A já kolegyním vždycky říkám, že nejhorší je, když se necháte vmanévrovat tady do tohoto a pak nejste spokojená ani v práci a nejste spokojená ani jako matka, protože máte pocit, že se dostatečně nevěnujete práci a dostatečně se nevěnujete doma dítěti. Já jsem šla do práce s prvním dítětem zhruba po 3 měsících a s druhým asi hned po 8 týdnech na 2 dny. Měla jsem chůvu a čelila jsem tomu, že jsem zřejmě ta matka, která se nechce starat o dítě. A já jsem vždycky odpovídala, ne, já jsem ta matka, která nenechává sedět dítě před televizí, protože na něho mám
tolik času, že si ho vždycky užiju intenzivně a nikoliv, že si pozvu kamarádky a budu pít kafe a dítě se bude dívat na televizi. Takže je to skutečně o tom, jestli se do té role necháte vmanévrovat nebo ne. Myslím si, že je potřeba, abyste byli v těch rolích, ve kterých jste šťastní, bez ohledu na to, co si to okolí o tom myslí. Velký potlesk. Za tady tyhle ty slova děkujem. Danuše, začíná se o vás mluvit jako o kandidátce na prezidentku. Je to něco, o čem vážně uvažujete? To je první otázka. A mám ještě jednu, nebo dvě. Jakého prezidenta nebo prezidentku si za 2 roky přejete sama vidět? A jakým hodnotám a tématům by se měl nebo měla věnovat? Já musím říct, že strašně nerada mám tu zkratku novinářskou, že Česko hledá novou Čaputovou. Protože si vůbec myslím, že si prostě nemyslím, že to je pravda. Já si myslím, že je potřeba abstrahovat od toho, kdo je v tuto chvíli prezident a měli bychom se zaměřit na to, co je funkce prezidenta a co sebou vlastně ta samotná funkce obnáší. A nikoliv to posuzovat perspektivou, že teď zrovna třeba je tam prezident, který se nám nelíbí. Takže já vždycky říkám, my nepotřebujeme Českou Čaputovou, my potřebujeme na této funkci osobnost, která bude zastávat jisté hodnoty. Je úplně jedno, jestli to bude muž nebo žena. Zejména v této chvíli se ukazuje, jak je funkce prezidenta strašně důležitá. Je to pojistka demokracie. Po Senátu je prezident pojistkou demokracie. Je to velmi důležitá funkce. Prezident jmenuje ústavní soudce. Jmenuje soudce. Ústavní soud je taktéž pojistkou demokracie v naší zemi. Takže bych nedělala zkratku, že ta pozice není důležitá, že nemá skutečně žádné pravomoci jen z toho, jak v tuto chvíli je ta funkce zastávána. Ta funkce je skutečně velmi důležitá. Prezident ukotvuje zemi geopoliticky na mapě světa, například. Takže skutečně ta funkce je velmi důležitá. To jsem odpověděla na tu druhou půlku, že? Té první jsem se vyhla, vy všichni čekáte na tu první. Tak co se týká té první půlky, tak ano, samozřejmě se mě na to ptají novináři v každém rozhovoru. Musím říct, že mi chodí velmi milé e-maily, které mi nabízí pomoc a podporu. Takže já jsem samozřejmě tady za toto strašně ráda, strašně si toho vážím, ale říkám, že ta odpovědnost za výkon té funkce je skutečně tak veliká a zásadní, že rozhodnutí, zda člověk bude kandidovat nebo nebude kandidovat na prezidenta, nemůže činit, protože se cítí polichocen, že mu chodí e-maily, kde mu lidé vyjadřují podporu a pomoc. To rozhodnutí musí člověk skutečně udělat velmi racionálně a po zralé úvaze. Takže ano, o této možnosti přemýšlím, ale zatím jsem v roli rektorky a ještě mám chvíli čas na to, abych to finální rozhodnutí učinila. Takže až ho učiním, tak se to určitě všichni hned dozvíte. Děkujeme moc a tleskáme. Paní rektorko, já ještě připomenu, že máte dámy asi tak přesně minutu na to, abyste ještě položili nějakou otázku do chatu. Běží tam poměrně zajímavá diskuze, takže paní rektorko, pokud budete mít chviličku a budete s námi moci ještě zůstat i po tom čase, který byl vyhrazený tady té naší debatě, tak budeme určitě moc rádi. A kdybychom se teď měli podívat do budoucna na to, co je před námi, za námi velmi těžký rok, co vlastně vy byste řekla, že co byly takové ty hlavní, řekněme, 3 body, na které bychom se měli teď zaměřit do budoucna? Já si osobně myslím, že bychom se měli především zaměřit na to, že ta společnost, ať se o tom ve veřejném prostoru vůbec nemluví, tak je prostě traumatizovaná. Těch ztrát blízkých je prostě tolik, že to jsou opravdu jako obrovské zásahy do života lidí.
A myslím si, že je strašně důležité, abychom jako společnost tady tuto trauma překonali. Vůbec se o tom ve veřejném prostoru nemluví. My zatím mluvíme jenom o ekonomických škodách, my mluvíme o mrtvých, které se nám smrskly na nějaká statistická čísla, kde si dokazujeme, jestli jsme pátí nejhorší, nebo třetí nejhorší, ale vlastně vůbec nemluvíme o traumatu té společnosti. Podstatou lidství jsou sociální kontakty, které už rok nemáme. Role, například role matek samoživitele, které skutečně už jedou na záložní baterky a jako obávají se, co nastane, kdyby se nakazili, protože doma mají dvě nebo tři děti, které mají na onlineu, ještě mají u toho pracovat. Já si myslím, že kromě, a teď nemluvím jako ekonom, samozřejmě řešení těch ekonomických následků, myslím si, že dnes a denně v televizi vykládám, co by se mělo dělat, a abychom ty ekonomické následky vyřešili, tak si ale myslím, že potřebujeme skutečně ve vedení státu někoho, kdo jako pochopí tu traumatizaci společnosti. Já myslím, že krásnou ukázkou toho společenského traumatu je ta spontánní akce na Staroměstském náměstí. Já si kladu otázku, jak je možné, že v takto kritické situaci se nenašel ani prezident, ani premiér, který by třeba na to náměstí přišel a projevil aspoň nějakou minimální empatii s tím, že jsme ztratili 25 tisíc spoluobčanů, což už je nějaké menší město, a že to byli skutečně blízcí spousty z nás. Takže pro mě tím zásadním a nejdůležitějším úkolem je, aby ta společnost byla schopna se přenést tady přes to trauma a aby ta společnost měla vizi. A nechci použít slovo bude líp, protože to je slovo, které nám někdo ukradl, ale chci použít to, že prostě ani se nevrátíme do nového normálu, ale že se naučíme tu krizi překonat a že se naučíme přijímat ty nové věci, které přichází, a že třeba se podaří, jak to říct, vrátit dětem rok života, protože my jsme vlastně hodili děti úplně přes palubu. Mám doma... Děkuju moc. Ještě jestli jednou můžu poprosit, abyste s námi zůstala, protože ta diskuze na našem chatu je veliká. Moc děkujeme za to, že jste tady s námi byla, že jste si na nás udělala čas. Všichni tleskáme, samozřejmě. Děkujeme moc krát. Děkujeme Danuši Nerudové.